Vítejte u dalšího videa z naší nové série GTA 5 blbosti. Já jsem tady s novým člověkem, který fakt tady dělá samý blbosti. Ale pokud vám to teď utrhlo, už nedivím. To ale má dvě gumy. Jinak ale nebuď zvykle jako předtím, že budeš mluvit prostě, jo? Říkej jenom slušné věci. Tvoje, jak odešel rychle. Nebojte, nebudete o něj nic slyšet, já jsem tady hlavní komentátor. Tyba na prdky. Jsem dobrý. No to jsi, ale to jsi nový, jo. Aha, to nejde se zpět. Pánové lidi, tohle je prostě blbac lidi. Hej, vzdávám se. Já si jdu vzít policejní auto. Lidi, tohle je prostě, pochopte to. Ty žiješ? Jo. Takže tady to bude všechno pro tady to kratší video z blbosti.